Milé děti, dnes se přečteme pohádku z malovaného čtení a bude se jmenovat Sněhurka a opět tady máme nápovědníček. Takže tohle je královna, tohle je holčička, tohle jsou šaty, tohle jsou šperky, zrcadlo, sněhurka, zámek, královna, myslivec, divočák, les, talířek, Hrníčky, postýlky, dveře, trpaslíci, kramářka, princ, ústa a stařena. Tak, a teď už si přečteme sněhurku. Spolu zkusíme. Já tentokrát už teda vůbec ty obrázky nebudu říkat, ať si to vyzkoušíte sami. Jste šikovné děti. Takže sněhurka za dávných časů žila v jednom království. Ta si přála mít dceru, která by se jí jmenovala. O rok později se královnino přání splnilo. Narodila se jí překrásná, ale sama přitom zemřela. Sněhurčin královský otec se znovu oženil, vzal si. Krásnou, ale pišnou, měla ráda bohatství přepichové. Zlaté. A zábavu dne, každého dne stávala před kouzelným a ptala se zrcadlo, ptám se tě, kdo je nejkrásnější na světě a... Po každé odpovídalo, tvoje krása každého potěší. Není na světě ženy krásnější. Časem dorůstala do krásy. Laskavá a doprotivá, každý v královském. Ji miloval také. Si brzy povšimla její krásy a mládí a netrvalo dlouho. Začala závidět jednoho dne. Odpovědělo: Tvoje krása každého potěší, avšak je krásnější se rozhněvala a přikázala svému. Vezmeš do. Kam ji vezme? Tam ji zabiješ a přineseš ukázat její. S těžkým srdcem se odebral splnit nelidské přání své. Zavedl do hlubokého. Vytáhl ale nedokázal jí zabít. Utíkej! Mi přikázala, abych tě zahubil. Potom zabil. Vyněl jeho. A přinesl je do ukázat své nešťastná. Utíkala. Bála se, ale vrátit domů se nemohla. Velice se zaradovala, když najednou přišla k malému. Všechno v něm bylo útulné a čistoučké, ale malinké. Byl prostřen pro sedm stolovníků. Na každém byla večeře a v Byla nalita, tohle je voda, z každého trochu ujedla a z každého se trochu napila. Potom si lehla napříč sedmi nebo napříč přes a usnula. Najednou se V objevilo sedm. Hned poznali, že v někdo byl. A nakonec našli, která se probudila. Neboj se, řekl jeden, neublížíme ti. Jim smutně vyprávěla o zlé a prosila je o pomoc. Se hned dohodli, že budou o... Pečovat. Příští ráno však museli odejít do práce, než odešli, kladly na. Buď opatrná a nikomu neotevírej, se tě znovu pokusí zabít. V královském zase stála oblečená do krásných. Před. A ptala se ho pyšným hlasem. Zrcadlo, ptám se tě, kdo je nejkrásnější na světě? Které nelhalo odpovědělo. I když tvá krása každého potěší, v hlubokém, v, u je krásnější. Si umínila, že tentokrát se zbaví sama. Připravila si překrásných červených. A do jednoho přidala jed. Přestrojila se za starou. A odešla do U, kde žilo sedm. Začala nabízet. Otevřela a vyšla ven. Nechceš koupit? zeptala se. Úlisně. Zkus, jak jsou dobrá, vzala, s jedem pobízela. A sama si kousla ze strany, kde jed nebyl. Chtěla koupit pro a ochutnala z druhé strany. Jen vzala jedovaté sousto do. Skácela se na jako bez života. Pozdě v noci se vrátili a našli jako mrtvou. S pláčem si ji pokoušeli skřísit, ale marně. Nakonec se rozhodne, že ji uloží do skleněné a budou u ní držet stráž. Zanedlouho projížděl, krásný, uviděl, se skočil z a šel se podívat, co za krásnou panu to zde leží. Měla zavřené oči byla tak spanilá, že se do ní zamiloval, sklonil se a vzal do náručí. V tu chvíli vyskočilo otrávené sousto ze sněhurčiných, otevřela. V náručí ji držel, láskyplně se na ní usmál a zeptal se jí, zda si ho vezme za muže. Šťastně přisvědčila. Jednoho dne po sněhurčině svatbě zlá opět stanula před kouzelným. Ptala se ho, kdo je nejkrásnější na světě. Dychtivě čekala, co jí. odpoví a těšila se, že to bude zase ona, koho za krásu pochválí. Byla si jistá, že již není mezi živými, i když tvá krása potěší. Mladá nevěsta, sněhurka, je v celém světě nejkrásnější, řeklo. Královna jim vztekle mrštila o až se rozbilo na tisíc malých kousků. Krásná se však proměnila ve starou ošklivou a padla mrtvá k zemi. A to je konec dnešního čtení.